rodiny. Na první pohled vypadá tento chlapeček úplně zdravě. I on ale trpí Angelmanovým syndromem, nepříliš známou, ale velmi závažnou nemocí. Angelmanův syndrom je genetické onemocnění, které je způsobeno mutací na 15. chromozomu našeho genomu. Může postihovat jak chlapce, tak dívky. To onemocnění se většinou rozvíjí tak kolem půl roku opožděním vývoje. Hlavními příznaky nemoci jsou neschopnost mluvit, problémy s pohybem, epilepsie, dorozumívání gesty, nespavost, hyperaktivita, fascinace vodou a veselá nálada. Angelmanův syndrom je velice vzácné onemocnění, které bylo v České republice zatím diagnostikováno asi 30 dětem. Podle mezinárodních údajů by ale mělo být lidí s tímto onemocněním několik stovek. Problémem je, že těmto pacientům je často stanovena nesprávná diagnóza. Nejčastěji jsou zřejmě ti pacienti vedení pod dětskou mozkovou obrnou. Rodiny, ve kterých se toto onemocnění vyskytuje, mají od roku 2006 možnost vstoupit do občanského sdružení, které jim poskytne základní informace a rady, jak se s nemocí vyrovnat. Zjistili jsme, že bohužel neexistují žádné ucelené informace v češtině, ani doktoři nejsou schopni nám říct nějaké podrobnější informace, takže se nás pár rodičů dalo dohromady. Ty děti si vyžadují péči, co vteřinu. Nejvíce rozesměje nějaký šustící předměty, časopisy, noviny, pak voda, to mají nejradši. Přestože je tato nemoc neléčitelná, pacienti se dožívají normálního věku. Díky rehabilitaci se ale alespoň částečně dají zmírnit některé její příznaky, jako jsou epileptické záchvaty. I přes svůj handicap si umí děti s Angelmanovým syndromem užívat života a největší radost jim udělá pořádná koupačka. Slovenský prezident Ivan Gašparovič pověřil sestavením vlády Roberta Fica. Dosavadní premiér a předseda strany Smer má ale čas jen do příští středy. Na Slovensku je podobná situace jako u nás. I když jeho strana zvítězila, kabinet se jí asi sestavit nepodaří. Většinu v parlamentu totiž také získala pravice. V Afghánistánu se podle vědců skrývá obrovské nerostné bohatství, které by mohlo z chudé země